Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším videem ze hry Player Unknown's Battlegrounds, kde se podíváme na testovací server, na kterém by měli spustit novou pouštní mapu. Ano, pouštní mapa. Vydáme se do pouště. Viděl jsem snad jenom obrázek, žádný gameplay z toho jsem ještě neviděl. Takže to bude zajímavý. Jak si můžete všimnout i na testovacím serveru, zde máme úplně nový rozhraní, menu. Takže to je taky taková zajímavost. Já nevím, jestli jste to hráli nebo ne, ono se to dá stáhnout, má na Steamu, má to asi 13 giga. Takže se můžete podívat sami, tady je vylepšená úprava vaší postavy. Takže si asi oblíkneme. Dá se na to double klikem? Dá se na to double klikem, super. Tak, asi něco bude chtít takhle pouštního možná, takhle světlejšího, aby jsme úplně, můžete změnit ty ksichty a to bude stát asi prachy, jasně, dobře, na to kašleme. Tak, jenom by mě zajímalo, zdali pak se dá tady někde jako vybrat ta mapa. Online squad, play squad alone in third person, jestli se dá tady někde vybrat přímo ta mapa, anebo jako v custom matchi. Custom matchi to není, máme public match, uvidíme. Třeba nás to tam hodí. Třeba taky ne. Výborně, přilétáme nad pouštní mapu. Zdá se mi, že je menší teda než ta první mapa. Máme tady nějaká velká města, El Pozo, Los Leones, nějaká menší, já vůbec nevím, kam bude skákat. Je tady někde Chihuahua, kam skočíme. La Bendita, do kráteru skočíme, La Bendita. Velké město, hodně lidí, budeme si zastřílet. Otázka, co chceme hrát, jestli delší video nebo kratší video. A vypadá to, že budeme muset skočit někam sem. Skočíme někam sem. A tamhle je kostel. Skočíme do kostela, tam určitě nikdo nepůjde. Tam nikdy nechodí lidi. Vidíme, ještě tady máme možnost, teda přímo pod nás. Jsou nějaký haly. Kontejnery, haly. Do kostela vypadá, že nikdo nejde. Sem taky vypadá, že nikdo nejde. Dá se slíst? Dá se slíst. Tak. Šup, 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 šup. Hele, ty vole, sajga. Co to je? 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 Beru tohle. To bude nějaká vysokorážní obluda. VSS-ko. OK. Ne, takhle jsem to měl správně, tak. Tak. A tak. Všechno? Vypadá, že to je všechno. Vypadá, že jsme tady i sami, možná. Hlavně to je dobré zakřiknout. No, jak se to hraje? Hraje se to docela dobře, ale. Na to, že to je nějaký testovací server, tak to není vůbec špatný. Jakože jsem čekal hodně lagů, ale ani jako ne. Ani se to neseká. Což je paráda. Mám takový dokonce pocit, že to jede... že to jede možná... plynulejc. Vezmeme všechny náboje. Já nevím, ty bláho, jestli chci... Asi nechci sajgu, co? Co mám 16?
Já si nechci ani VSS-ko, ale... To je to. Shit. Tak v tom případě to všechno dropnem. Ne tohle, sakra. Tohle jo, tohle. Tak. Sice... M16... To je tady. M16 je v podstatě to samý. Ale to nevadí. Ty vole, tady je nějak zbraní moc. Co se to děje? Ah, kar, to je dobrý, je to dobrý na to? Ne, to je jenom fakt na kar. Kolik mám nábojů? 110, to je dobrý. Do VSS-ka. Stejně s tím neumím střílet, takže to je víceméně jedno. Tak, do pistole. Mám, jako, by mě zajímalo, lak. 20 bandáží, víc. Je super, že jsou tady nový budovy. To je paráda. My jsme... Kde jsme? Kde jsem? Tady jsem. Jdeme dolů. Jdeme dolů. Je super, že jsou tady nový typy budov, že to není zase furt dokola to samý. A... Což sebou naopak zase při... Přináší úplně jiný procházení těch budov, že nevím, že jo, wow, lagy dobrý, že nevím, kde co je, jaký roh a takhle, kde se co nachází a tak dále, jaký budovy jsou jaký. Počkej, možná si vezmu tohle, protože kdybychom našli kalacha, tak si vezmu kalacha vzhledem k tomu, že budeme mít víc nábojů. Ale... Kompresor SM... Ne, to byla knížka zelená, to vypadalo jak... 5,56. Ale ten kruh je přes celou mapu normálně, tak buď zvětšili kruh brutálně. Což teda asi ne. A nebo, a to spíš. To je blízko. Ale Vesta konečně. Aspoň. A nebo. Je ta mapa malá. Tenhle typ puškohledu absolutně nesnáším. Pojďme dál. Vypadá to menší, no. Vypadá to o dost menší a... Trošku se mi nelíbí ten... Trošku se mi nelíbí ten... kruh. Že je takhle velký. To je vevnitř. Protože na té předchozí mapě ten kruh, co dělal UMPčko, tak vás vlastně nutil se dostat blíž k nepříteli, že jo? Nebo srotit se. Mimochodem, funguje to? Jop, funguje to. Wow, upilovaná brokovnice.
ale to bych neměl šanci ani za milion let. Upilovaná brokovnice je novinka. Já jsem si nepřebyl. Ta pistol je všude. A mimochodem bombardování mají nový zvuk teda. Což je docela zajímavý. A dokonce mají i zvuky v podstatě těch dělostřeleckých nábojů, jak dopadají. To je krásný, to je krásný. Teď to opravdu... Au! Moje uši. Teď to opravdu zní jako bombardování. Problém je, že tady je týpek a já nemám šajna kde. Vůbec nemám ponětí. Vzhledem k tomu, že jsem o něm už neslyšel nějakou chvíli. Mám pocit, že on... O mě ví. My jsme v kruhu, že jo? My jsme v kruhu. V kruhu jsou všichni. V kruhu jsou naprosto všichni. Bude nejlepší vzít asi takhle. Venkem, kolem, dokola. Tohle by mělo být pojízdný. Takový ten Volkswagen hippizáckej. Jako vypadá to krásně. O tom žádná. Tohle je super, že konečně přidali. Boty, něco tamhle, nějaký hadry asi jenom. Ve v tom baráku. Batoh. Batoh. Batoh dvojka, tu máme. Nic. Nás budou bombardovat. To není úplně nejlepší. Zkusíme to jít. Zkusíme vlíct do toho baráku, kde bude týpek. A aspoň to vyřešíme. Ty vole, to jsou baráky. To je vchod. To je vchod. OK. Tak týpek tady není. Jak se leze nahoru? Ale nahoru se asi neleze. Bombardování není příjemný, to se jim povedlo. Čau. Jako zbraní je tady 3 miliony, jo, na té mapě. Myslím, že nemám tyhle... Tamhle mrtvolka. Neměl jsem problém najít zbraň. Ale mám problém najít lékárničku. Tady se kurňa střílelo. Levitující lahve, proč ne? Tady se střílelo. Odsaď. Musel zmizet ten šmejt. Tam už nic není. Wow, fuck. Já jdu pryč. Kruh se nám trošku pohnul, tak to je krásné. Jo, přehodíme si to na VSS-ko. Tamhle máme
kempra, ale do toho nejdu. Ale zkusíme si... Jo, to je hlasitý jako prase. Já jsem si chtěl vyzkoušet, jak to střílí. Jo, tady je mrtvej AFK hráč. My se blížíme do města, to je... Pekado. Oh, to je masitej výstřel. Pekado, to bude plný lidí. Tamhle. A tamhle byly výstřely. Ten jde pryč. Město právě bombardujou. Tak tam jdeme, proč ne? Tamhle zeď, jdeme ke zdi. Bude lepší. Tady musíme přežít to bombardování. Musíme projít pekádem až... Až ke kruhu. Ale sniperka je fajn až na to, že je úplně k ničemu. Nebo jako v mých rukách je k ničemu úplně každá sniperka, ale tohle je jako extrémně k ničemu. Jo. Je skvělý, že se mě bombardování stále tak drží. Něco tam je, hele. 7,62. AKM, bereme AKM místo tohodle, protože na to máme víc nábojů. Válečná zóna. Prázdno. Jdeme, hoši, jdeme, pohyb. Musíme projít tímhle městem. Máme lékárničku, nic. Jaký pocit, že to na téhle mapě... OK, vedou, dobrý, už jsem se lekl. Hele, dokonce nějaký teleskop, ale ten asi nepotřebujeme. Už jsem se lekl, že to tady nevedou. Je tady ještě nová zbraň, tady je Tommy Gun, ale ještě by tady měl být ten, ještě by tady měla být Winchesterovka. Což mě přivedlo na takový úplně geniální nápad. A to by se mi strašně líbilo, ale to by se mi tak strašně líbilo normálně. Westernovej mod. Westernovej mod normálně. Fuck. Okej. Víc jsem toho nestih. Teoreticky jsem mohl. Ono by to asi tak ještě nezraňovalo. Ah, bombardování! Proč furt na mě do prkínka? To není normální, ale už. Ty vole, tady je mapa jako prase a ono to furt jde na mě. Furt se to musí držet mě. Projedeme to. Je to lepší to projet nebo proběhnout? Já myslím, že proběhnout asi. Ty vole, zvlášť, když máme... Ne, už to pálej, jeď! Nekoukej dozadu, koukej před sebe! Jdeme ve špatným
směru ještě ke všemu. Už pálej! Už po nás pálej! Fuck! Střílej po nás! Na skále jsou indiáni! Jo, chápete to? To by bylo tak úžasný, kdyby tady byl westernový mod. Ty vole, Mexikáni a indiáni a kovbojové. Ty kráso. To by se mi tak líbilo. Haló, někdo doma? Dobrý den. Dobrý den. Ty vole, dobrý den a vybavne na mě tady hulák. To si píš, ty vole, tady je to vybraný. Zavři ty dveře. Tady po mě střílel nějak. Parchant. Někde na skále zakempenej, ty vole, s Karem nebo s VSSkem nebo teda s... Hello. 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 Tyhle, tímhle tam nedostřelím ani kdybych se po tento. Tímhle bych tam dostřelil, kdybych měl ten pitomej, jak se tomu nadává, tu dvojku. Nebo bych to aspoň viděl. Já, tak... Nemám šanci ani vidět, kde je. Jsem ho ztratil, sakra. Kde jsi byl, ty špejde. Amle. OK. To je, to bude tak 500, 600. Mně nejde přidat zeroing, what the fuck? Proč mě nejde přidat zeroing? Mimochodem... Ha! Kolečkem se zvyšuje intenzita. Dobře, to vidím poprvé. Člověk zjišťuje po 110 hodinách nové věci. To je na jednu stranu krásný, na druhou stranu je to trošku děsivý, ale tak budíš. Nemáme moc nábojů na to, abychom se takhle přestřelovali tady. To střípo mě? Vedle. Vedle jak ta jedle, kamaráde. Já nemám frak, to je na tom to nejhorší. Pak seš. To obchází ten šmejt. Že to zase obchází. Mě vždycky jako vždycky obejdou všichni, ty vole. Ty vole. Samozřejmě. Jestli to byl vůbec on, ale. Protože tam byl ještě jeden. Vpravo úplně. A mohl to být ten samý a nemusel. To je otázka. No nic, dáme si další hru. Dneska. To vidím na víc her. Nebo na víc, no. Dáme dvě asi, uvidíme. Jak to bude prostříhat. Kam pak padneme tentokrát? Ještě se jim teda trošku nedaří to vykreslovat. Všechny ty věci na mapě do začátku. Mají nějak omezenou vzdálenost evidentně. Hodně omezenou. A myslím, že bude nejlepší, protože ten kruh je fakt přes celou mapu. Bude nejlepší. Co bude nejlepší? O nejzábavnější bude asi skočit někam na kraj a pak jít do středu, ale nejefektivnější bude skočit do středu a zůstat tam, že jo.
Uvidíme. Zkusíme si zastřílet. Třeba udáme ještě 2-3 hry. Chce to si zastřílet. Tady toho zase asi tolik není. Nebo nepřijde mi, že by tady toho tolik bylo. A jo, jsou tam ty haly. Jedna obrovská hala a pak spousta malejch. Jo, akorát možná tady je lepší mířit přímo do toho středu toho kráteru, protože ta výška je tam, je to níž položený a on ten padák se vám otevře na základě toho tady toho okraje, takže dělej, tak. U Winchesterovka, Scar, mimochodem Winchesterovka bere. Dělej. Tak. A další Winchesterovka, OK, proč ne? No, spíš proč jo. Evidentně na ní totiž nejdou dát žádný věci. Vezmeme si spíš. Počkej, to byl hezký? To byl shiny? No, on tak vypadal, ale není. Vezmeme si tohle. Tak. Co pak máme? Extended, smoka. Jo. Tady je úplný a naprostý prd. Scope, osmičkovej, z nějakého důvodu jenom tady položenej, tyhle. 5 nábojů, to pojme jenom, ta Winchesterovka, to mi přijde nějaký víc, ne? By měla, jo, víc, akorát jsem přerušil nabíjení, ok. 8? Yeah. Tak jo. Už to říkáte. Nebude asi úplně ideální zbraň na blízkost. Proč se mi to zdalo sem, když jsem to chtěl dát sem, to nevím, ale každopádně to odstraníme, dáme si tam M16, prohodíme si to. Yep. Ty bláho, M416, to by bylo asi fajné. Heleme se. First aid. Taky mi ta hra přijde prostě taková nějaká bohatší asi na loot. Lagy. Buď se mi to zdá, anebo je to tak. Takhle. Takhle. Molotovy. No, ale proč ne? Se zabijeme sice asi s nima, ale jeden jsem vzal jenom. No, tak to. Se rád dělat dolů, už nejdu. To jsem nechtěl samozřejmě. Tak. Nákleďák. Můžeme jezdit s nákleďákem. Pojďme se podívat, ale pochybuju, to vypadá jako replika, jako kulisa. Jop. Už jsem si říkal, že by přidali nákleďáky, to by bylo trošku takový nezrovna dobrý vozítko. Kde je kruh přes celou mapu. Tady jediný věci, co se fakt nemusíte bát, je kruh, si myslím. Winchesterovka, jak si můžeme všimnout, nebere žádný attachmenty, takže je to taková zbraň, jakože sice vtipná, ale toho ledí. Ty mířidla, nevím. Tady máme něco zajímavého, tam jsou náboje, ta vysokorážní pistole, tady nic. Spousta. Tamhle člověk. 210, 220, jo, za tou nádrží. Jdeme se za ním podívat asi.
Oh lala. Ale prdlajs. Tohle jsem chtěl. Člověk to proběhl. Wow, tak to bylo těsné. Mám takový pocit, že člověk si lehce kákl. Podobně jako já asi, 120. Nevím, jestli potřebujeme 120. 60, stačí. Tak, first aid kit. Potřebujeme first aid kit. Ten si necháme na horší časy. Nikdy nevíme. Máme klid, dáme si bandáže. Jo, Vestu mi zřídil. Ještě se ho proberu. Otázka, jestli by fakt nebylo lepší... vzít něco jiného místo té M6... místo té M16. AKM-ko třeba. A to je málo nábojů. Nic jiného nemá. Dva smouky. To mě úplně netankuje. Tohle si dáme sem. A tohle teda zahodíme. Vestu. Já jsem ti zrušil, co? No, samozřejmě. Tak, jo. Žádný zásobníky nemá, nic nepotřebuju. Počkej, možná tohle z toho. Tak, to by bylo dobrý mít. Tohle by bylo dobrý zahodit. Tak. Dáme si auto, pak budu překvapený, jak to chrlí. Jak tohle z toho vypadá asi všechno slibně, vylutěně. Teď se musíme dostat nějak ven. Což jediná příjezdová cesta je tohle, z toho vypadá to tak, nebo jediná, tady jsou ještě takhle jakoby dvě možná, ale... hele, bombardování si nás nevšímalo, no nekecej, tak se vydáme asi směrem jako... do San Martina, nebo někam... tohle je konečně super, že přidali. No, se mi líbí. Tak jo. Jdeme na výšlap. A Vyčestrovka bude slušně kopat, ale já mám takový neblahý tušení, že bude nepoužitelná lehce. Jo. Prostě ať přidají mod, kovbojové a to bude bomba. To bude bomba, budou šestiraňáky, budeme mít kolty a budeme mít, vidíš, možná bych sem si měl, ty on neměl žádný painkillery, boosty neměl, na ten boost bych si měl vzít asi, ještě počkáme asi, jo, a mimochodem, počkejte, asi potřebuji zastavit zřejmě někde, tam se dá vylézt nahoru, tak nějaká ta rozhledna v The Long Dark. Jenom mě zajímalo, proč mi nešlo... mně nejde zeroing? Mně prostě nejde zeroing. OK. Proč mi nejde zeroing? Není to tady jinak v tom testovacím serveru nastavený? To by mělo být nastavený stejně. A pam targeting, sensitivity, controls. Já chci ale... tohle. Chat, ne, tady, scope, zoom in, page, že bych na tomhle nemohl, počkej, fakt, na tom se nedá zírovat, na těch z těch, page down nefunguje, tak co kecáš? No to nefunguje. Buď dělám něco ošklivě špatně, anebo to nefunguje. A já mám nějaký neblahý pocit, že to prostě nefunguje. Protože... přiblížíme. Máme 100 metrů, zeroing. Page up. Nic. Page down. Nic. OK. Settings. Controls. Controls. Scope. Zoom in.
Wheel, počkej. Wheel, scope, zoom in. Tam nemůžu dát osmičku. Sarada. Nemůžu taky? Na pistol? Nemůžu na pistol? Ne, nemůžu, tak nic. To vůbec ani jedno z toho nastavení, prosím, pěkně nefunguje. Increase your ink, hele. Page up. Page down. Apply. OK. Page up. Page down. Ah! Fuck. Zalehneme. Městečko. Ospalé městečko plné indiánů. Indiánů? Kovbojů. Kolonistů. Ospalé městečko plné kolonistů. Sestřelíme letadlo? Vypadá to, že městečko spí. Nikdo v něm není. Jo, my už tam nemusíme. My musíme sem zase. takže všichni pojedou odsaď. Sem. OK. Se převalíme tady na druhou stranu. Očkej. Počkej, ale tamhle fešák na motorce. Vzhledem k tomu, ale že nemůžu zeroing. Ne, prostě nemůžu, nemůžu ničem, vole, nemůžu, to nefunguje. Nevyboural se. Nevyboural se, jede dál. Co to blbne? Teď se vybourá. Jep, to bolelo asi. To asi bolelo. a tamhle. Nebo to byl někde jiný? A to byl on asi. Zřejmě si rozflákal motorku. A nebo lootuje. Tady zdá se nikdo jiný není. Můžeme sledovat tohoto kaskadéra. No, kaskadér právě obíhá z jednoho baráku do druhého. Snaží se najít něco, co by mu pomohlo přežít v této nehostinné, v tomto nehostinném prostředí. Ale nic nenachází. Stále vychází na prázdno, nic nemá. Baráky jsou prázdné, nikde žádné vybavení. Nikde nikdo? Ticho po pěšině, za mnou půlka mapy. Právě nám zmizel. A, tady se nachází. Kaskadér běží zpátky ke své rozbité motorce. Pokusí se jí zprovoznit a ujet, anebo půjde po svých. To se dozvíme až po pauze. Evidentně ne. Padá to, že co? Padá to, že zmizel. Možná někdo v dálce střílí mini 14. A! Motorka mu stále funguje. Uždí. Uždí krajinou jako psanec. Psanec, který loví psance. Lovec lidí. Odpadlík. Jako líbí se mi ty různý baráky, budovy nový a tohle. To se mi všechno líbí. Nový auto. Jen já se prostě nemůžu zbavit dojmu, že za mnou někdo je, vole. To jsem nedohodil úplně daleko. What the fuck? Kde je ten šmejt? Mám víčkovou převahu.
Akorát v tomhle lehnutí tady nefunguje. Tamhle auto vlevo. Nefunguje úplně ta kamera. Se nemůžu podívat pod sebe. Si musím kleknout. Shit. Mě teda zajímalo, kam zmizel. Tady je snad každý Houdini normálně. Já kohokoliv narazím, ty vole, tak prostě zmizí. A je zmizelej. Ale naposledy, když jsme ho viděli, byl tady. Nás musel vidět. Nevím, jestli vidět, ale slyšet každopádně, když jsme po něm mrskli dva granáty. Tamhle si střílí jako o život. Mě svědí noha. Tamhle auto. Tak jak říkám, tohle by bylo úplně výborný s Winchestrovkama, Winchestrovky, brokovnice, kolty, dual kolty, že jo, že bychom měli dva kolty. Bylo super. Co ještě, molotovy, že jo, nitroglycerin, dynamit bychom házeli. Co by bylo dál, co by bylo Gatling, tyjo, ale to by bylo jenom stacionární a to by bylo na prd. Ten by mohl být jenom stacionární a to by celkem stálo za prd, takže to asi ne úplně. Nějaká sniperka by se našla, nějaká upravená Winchestrovka nebo nějaká kulovnice nebo něco. Auto? Ty vole, ale kde je ten člověk? Jako... Mámhle auto, už se to začíná sjíždět normálně. Už se začíná drop. Já úplně jako nechci střílet vzhledem k tomu, že ten zeroing nefunguje. A vzhledem k tomu, že... Už je mrtvej. Cool. Kdo ho zabil? Tenhle týpek ho zabil. Teď by se udělala nějaká sniperka pro ten osmičkový skoup. Někdo po něm střílí. Odkaď? Tady někde musí být. Ale je tam. Ne, nezabil ho. Tady je další auto. Máme takovou aspoň takový přehled o tom, co se děje. Sice se neúčastníme akce, ale to by ta hra skončila zase moc rychle. Takže aspoň vidíme, jak všichni ostatní hrajou. Po něm furt střílí někdo. Musí být tady někde. Tady musí být, no, to je jasný. To vychází odsaď. A nebo ještě dál? Ne, tady. Tenhle barák. Má i výhled na něj. Ten jde dolů z nějakého důvodu. Zabil ho? Mám ke, protože se neukazují úmrtí, když mám zoomnuto. Nasedl do auta. Proč nasedl do auta? Musel zabít. Co ten týpek tady? Támhle, na střeše? Tak až nás někdo spatří, tak nám dá headku a je po nás. A hlavně tenhle týpek, který tady zmizel, mě furt trápí. Ten leze někam nahoru, nevím proč. Tenhle jede sem, tento tady bourá. Můžeme po něm vystřelit? Prozradíme pozici akorát, naši skvělou pozici. Uvnitř baráku. No, když po něm vystřelíme, tak pravděpodobně to dopadne někam sem. Hele, zásah. Zásah. Dva zásahy. Jo, od tohohle týpka. Ten je dobrý, ty vole. Ten má ghillie suit. Wow, shite. Ten se nezdá.
Ten se nezdá, tady týpek se léčí. Ale hele, další, to není. To je on, to je furt ten samý s tím Glisutem. Myslíš, že bychom ho trefili, kdyby se zastavil? Třeba si lehl. Leží. Kdyby ležel a zůstal ležet. To je furt daleko. To je 300 metrů. Já nemám... Ep. A takhle? Zůstaň. Stůj. Stůj, nikdo po tobě už nestřílí. To nebylo po tobě, to ti prolítlo kolem ucha včelka. Mája. Tak v klidu. Šš. To nebude bolet. Já ani nevím, kam dopadla ta první kulka. Ty šmejde. Pojď, zastav se. Tam ne. Stůj! Nevím, kam to dopadá, ty bláho. Vůbec nemám šajna. Jo, to dopadá do něj. Tak zeroing evidentně nepotřebujeme. Možná nefunguje na tom testovacím serveru. Už o mě ví. Odsuneme se za palmu. Tak ho budeme sledovat dál. Bylo dobrý si zjistit prvé asi, jestli ten zeroing fakt nefunguje, nebo co. A buď to ten zásah byl můj, anebo něčí jiný. Nebo někoho jiného, ale... Hele, my jsme přesně na okraji kruhu. Což je docela dobré. A nebo ne, ještě ne. Jo, někdo o mě ví. Jo, ten o mě ví. Bahelma nebo co? Nevím, co to bylo. Kamaráde, ty nic taky nemáš, ty vole. To je na prd. A nebyla by lepší ta M16? Teda ta M416. Au. Fuck, on tam fakt byl ještě někdo. My dick is hurt. Já jsem si chtěl ještě nabrat věci. A mimochodem, novinka testovacího serveru Killcam Feed. Můžeme se podívat, jak jsme zemřeli. On mě vám věděl celou dobu. Super ten zvuk toho, tý zdi nový, toho kruhu. Slyšel mě? Jo, slyšel. Bezpečně mě slyšel. Já jsem si šel nabrat. Já jsem o něm neměl páru. Mě by zajímalo jenom, jak to, že jsem ho nezranil, když jsem ho zranil. Možná to nefunguje ještě úplně. Mně přišlo, že jsem ho trefoval, ne? Já nevím. Myslím, že jsem ho trefoval. Myslím si, že to nešlo úplně všechno vedle. Ale...
Opět se potvrdilo pravidlo, pokud to funguje, tak to neměníte, takže pokud vám nějaká zbraň vyhovuje, zrovna si s tím někoho zabili, nechci pokračovat, pokud se s tím zrovna někoho zabili, tak si narychlo improvizovaně neměníte zbraně, protože takhle dopadnete. Super, hele. Mapa, pouštní mapa v PUBG. Jenom takový po pár hrách mám za sebou, ještě jsem hrál dvě předtím, hele. Po pár hrách, co mám za sebou teďka na té mapě. Nevím, jestli to bylo tím, že jsem skákal někam špatně nebo ne, ale měl jsem strašnou smůlu na jakoby lékařské vybavení. Nacházel jsem v podstatě jenom bandáže se štěstím a jeden třeba boost. A to jsem jako podle zbraní bych typoval, že jsem neskákal do úplně blbých oblastí, protože se zbraněma jsem neměl nejmenší problém jsem neměl se zbraníma. Nevím, jestli to je tady nějak boostnutý nebo co, ale se zbraníma tady fakt jako potíž mít nebudete, budete jich nacházet hodně, jsou všude, nebo aspoň já jsem měl zatím to štěstí, že prostě je spousta zbraní všude. Takže to je paráda, nový zbraně jsem si samozřejmě nevyzkoušel, zatím žádný. Jednou jsme si vystřelili do země z té pistole nový a... Co je tam novýho? Winchesterovka, teda aspoň myslím, že to nový, nebo co je pro mě nový minimálně takhle. Winchesterovka, upilovaná brokovnice, ta pistole a... Ještě něco tam bylo. Nevím, to je všechno asi. Možná něco tam bylo. No to je jedno. Mapa menší, si myslím, vypadá menší, anebo ten kruh je větší, prostě každopádně... Přes celou mapu je kruh hnedka, takže to není úplně tak, že by vás to nějak nutilo se někam dostat. Já nevím, ta první mapa je kolik? 8x8 kilometrů? Tahle mapa pocitově tak 6x6, 5x5? Něco takového v tom smyslu, takhle jako menší? Nevím, jestli to je jenom fakt můj pocit, nebo jestli to je tak. Otázka je, jestli to je dobře nebo špatně. Negativa to má v tom, že ten kruh vás úplně nenutí se někam pohybovat. Zase na druhou stranu, ten kruh po prvním zmenšení se výrazně zmenší, takže stáhne spoustu lidí. Takže ve výsledku je to asi úplně jedno, jestli je v první fázi velký nebo malej, to už je jedno, nebo jestli ta mapa je větší nebo menší, ale po prvním zmenšení je tak malej, že to stáhne docela dost lidí sebou. Nebo vstáne jako do středu svýho. Takže to je v pohodě. Co jinak? Neseká se to. Pardon. Neseká se to, jede to plynule hezky, drží to FPS jakž tak. Takhle. Jede líp než ta hra samotná. Tenhle testovací server, jo. Tak na nový mapě. Tak to je co říct. Takže kdyby tohle aplikovali hnedka na normální hru, tak by to bylo super. Jo. A to bude asi všechno, helejte se, to bude asi všechno. Myslím si, že s pouští mapy budeme natáčet dál videa, tam tu mapu už máme tak nějak prolezlou. Ne, že by mě přestala bavit, ona má svý kouzlo a je super v určitých svých ohledech, ale teď prostě bude vládnout pouští mapa, si myslím, uvidíme. Musíme ji prozkoumat hlavně, vyskákat na různých místech, vyzkoušet si to, najít si tam náš barák, že jo? A doufat teda, že konečně v lednu nebo v únoru budu mít internet schopný streamovat tuhle hru a že bychom se zase vrátili v pořádných streamech na PUBG, ať už na Twitchi nebo na YouTube. To upřímně teďka zase přemýšlím nad... No, to je jedno. Uvidíme se příště. Takže já vám moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z hry PUBG a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.